back, get some tequila. Takže bazen, já vás vítám v dalšího videa a dneska tady máme aktualizaci, je středa a ano, Natka stíhá, protože jí odpadl tělocvik a jo, pojďme na to rovnou. Jsou nějaký psy nebo něco takového. Plus jsem četla, že jsou nějaká nová animace, když slézáte z Lusitána. Sivinátor, kde je Sivinátor? Aha, Natko, dobře, nějaký boubou, absolutně nechápu, ale... To nevadí, nevadí, nevadí. Musím jít na pláž, jak tak koukám asi. Uka. For Bobo, color on the beach outside. For Pinta. Ok, ok. Ježiš, tady to jsou schody, které přidali, jakože hrozně fajn, ok, ale já jsem takový neschopný člověk, že potom absolutně neumím scházet. A přesně takhle to dopadá. Takže to pro mě asi bylo lepší, jako ta varianta jezdit tam. A asi bych to tak měla dělat, protože tady na těch schodech se vždycky malem přizabiju. Tady vezmu už zkratku a jo, to je obojek, co jsme našli. Bobo, v color. Color. Nevím. Netuším, jak se to čte. Nikdy jsem v angličtině nepoužila slovo obojek, ani jsem se ho nikdy neučila, takže to se omlouvám, to nevyslovím. Jako kdyby si uměla vyslovit ostatní slova, který se učíš normálně, viď, Natko. Přemýšlím, jestli si nějakého to pejska koupíme, ale podle těch fotek tak mě se jakoby barvou, tak ani se mi moc nelíbily, ale uvidíme. To bylo všechno? Jo, jsou tady. Cože? Za 400! Za 400! Za tolik si ani nevyměníte starta. Nebo jako vyměníte, ale ještě... Ježiš. Jako upřímně, to se radši... Titan měl na stránkách modrý oči. To si pamatuju. No dobře, tak já se tady s vámi rozloučím, to evidentně bylo všechno. Takže tady ty aktualizace byly jenom o tom, že upravili animaci, že je trh v Golden Hills a přidali jeden ten quest, kdy jste došli pro oboje, který jste přinesli. That's it. A potom jsou teda ty nový pejsci, které jsou docela drahý, nebudu lhát. A upřímně ani se mi, jako nelíbí se mi natolik barvou. Jinak jako nápad je to skvělej, ale barvou se mi nelíbí natolik, abych do toho dala 400 star coins, takže tohle za mě jako ne. Ale jakože jinak pěkný aktualizace nebyl zase tak špatný, každopádně mohly být o něco delší, třeba něco plánuju, nemůžeme jim křivdit, teď dělali fotomod, tak. Tak jo, tohle bude všechno, doufám, že se vám tohleto krátký video líbilo, já se tady s vámi rozloučím a se...